U takového druhého dílu ze hry takové hry, která se jmenuje jiné mobilní verzi. A máte tady něco, co tam teď je, to moje už je to pomalá malá vesnička. Díváme. No, musíme vylepšit ty krámky. Tady skoro nejsou krámky žádné. Tak už máme někdy oblast, kde jsou krámky. Nic, ale v příštím díle bychom měli vyřešit doprav. Já ne tady, tady. Mimo kameru jsem si viděl hodně. Prší nám, to nám je jedno. Tady udáme, tady je teda bůřka, nebo se mi to jenom zdá. A tady budou takovéhle krásné. Takovéhle krásné krámky. Tak, tady ok. Malá vesnice, toto už za chvilku vyroste, ale tady máme řešení, no. Máme už odemčenou nějakou silnici. Takže šup. Tak, ještě tady, aby... Ale taky nad městem jsou kolo. Tak už na tom pracuje. Tak už je to dobrý. A jestli se nám odemčila skládka. Uznám tady Ambroskou krámky. Nerostu! Proč? Ještě tam zkusíme dotáhnout vodu. Bez vody by nikdo nežil. Tak a tu elektriku je to jak? Elektrika má teda hodně pokrytí. Ale proznám, neroste. Chtěl jsem jenom vyřešit ty krámky, záchranka. Dobře. Ty na dvě nemocné, ale tady si mám i stále vylepšou baráky. No, tady jsem taky měl krámky a ty vyrostly. A tyto krámky. Ještě jednu zónu si. Kde to postavíme teda, aby... Jo. Sakryš.
Tak. A už mi to fakt doštve. Já hledám. Jsem tady jasně postavil. No bože. Ne, já si musím kouknout na nás, na ty peníze. Zóny. Odpadu. Takže doprava, někde skládku potřebujeme. No máme problém. No ústla. No to tady neroste. Němenko, te, kde mám zjistit ten odpad? Present. Můžete počkat chvilku. Tam to musí chvilku počkat. Já hledám odpad, ale už to mám. Tak už nebudete bojet. Lidé, kolik natáčíme minut. Tak to už bys videa všechno, příštím díle zkusíme, já zkusím zjistit, proč mi to tady neroste. A příštím díle se zkusíme vymyslet něco explozivně, takže čau!